Tak, krásné slunné odpoledne. Koukám, že moderátor nespí. Už to mělo jet, zpoždění 4 minuty. Jaj, tak já si to musím taky připravit. Chtěl jsem si udělat subscribe count, abyste věděli, kolik je odběratelů v tuhle chvíli. Nebo respektive subů. A nestihl jsem to. Doufám, že se vám dnešní rozpis líbí. Některým samozřejmě asi ne. Jak vyhrám SnowRunner? Napisy. Vykřičník, Discord a na Discordu máš všechno popsaný. Úplně do detailu. Tak, já doufám, že to běží. Dal jsem to úplně od začátku, protože posledně, když jsme to hráli, tak jsme hráli nějaký tutoriál v rámci dema, ale jak jsem zjistil, tak když jsem tu hru potom zapnul, tak jsem zjistil a hra mi dala najevo, že jsem naprostej lempl. To znamená, že si to dáme úplně od začátku, bez rozdílu demo, nedemo. Dáme si to prostě jednoduše s tutoriálem. A nevím, jak moc to pojede, nebo nepojede, jelikož ta hra je trošičku taková jako náročnější. Nevím, jak mi to moje herní železo dá, nebo nedá. Když tak mi napište do chatu, kdyby náhodou něco, tak snížíme grafické detaily. A začneme hrát. Ještě přemýšlím, jestli ta hudba se k tomu hodí. Možná, že úplně ne, takže vypneme hudbu. Co myslíte, chat? Asi jo, co? Jaký možná vypnu? Jo, protože ono tam je spousta zvuků různých. Takže hudbu vypneme. Tak. Tak už mě půjdu hrát. Teďka by nás mělo províst prase tutoriálem. Jak chce sami to čítat? Bohužel, tak když se ti to nechce Marko číst, tak víš co, jako já bych to jako v rámci streamu mohl přečíst celý, což jako můžu, ale jako ty chceš soutěžit, že jo, ty chceš klíst zdarma. A kde mám Discord? Tak. Máme se pohybovat myší nahoru, dolů, doleva, doprava, jasně, můžeme se pohybovat takhle, tak, máme, shiftem běháme, OK. Jaký kontrol? Jo, že se vskrčím, co to prase? Tak, zazumovat, tak, teďka už mi naběhly ty podmínky, hele, podmínky soutěže, minimálně 15 let, být aktivním hráčem, přidat se do jakýkoliv naší hry, dát odběr a mít veřejné odběry na YouTube, přidat se k nám na Discord, což už tady asi seš, minimální účast 20 soutěžících, po schválení vstupu do soutěže přispět na stream Twitch příspěvek streamu a více dle uvážení, prostě je ta minimální částka, pokud nebude schválený, je donate brán mimo soutěž jako podpora streamu. Nasdílej jakýkoliv náš příspěvek na sociální sítě, můžeš si to dát klidně na svůj Facebook. Ten příspěvek, nebo respektive ten obrázek s tou soutěží je v podstatě na jakýmkoliv mém profilu. A můžeš použít Instagram, cokoliv. A budou dva streamy s herním kódem a dvě videa na YouTube, taky s herním kódem. Potom už ti stačí jen trocha štěstí při generování náhodného čísla a je klíč SnowRunner tvůj. Je to udělaný tak, aby ten klíč dostal někdo, kdo bude součástí naší herní komunity. Tak, pokud chceš znát detaily, můžeš si to přečíst na Discordu. Co to po mně chce? Jo, aktivní klávesa, jasně. Počkej, jak byl zoom? Proč je to zazoomovaný? Tak, dobrý. Tak, prase mi tady něco řekne. Můžu ho kopnout. Jo, teď tady mám pozbírat ty klacky. Hele, ten tutoriál já vezmu co nejrychlejc.
aby jsme ho přeskočili a já si nejsem úplně jistý, jestli potom poběží taky nějaký tutoriál hnedka po tom splnění tady toho. Ale rád bych, aby mi ta hra ukázala pokud možno co nejvíc, abych tady nebyl za úplnýho blbce a neběhal tady jak nějaký Lojza. Tak. OK. Jo, prase je hladový. To znamená, že já mu tady dám jabko. Počkej moment, já to tady pozbírám všechno. Pozbírám tady i to pití. Ne, to mi nejde. Drop. Dáme ho tady praseti. Už to prase nesežere. Jak to? Že to nesežral? Seber to. Jak to dám tomu praseti? Jo aha, kašmír je hradovej, ne prase. Tak to je ono. Konzum. Jo, teďka naplníme jídlo. A seberem tady to pití. To vychlastáme taky. Mohl si to přečíst do videa a hodit jen odkaz. Hele, Lukas, asi bych mohl, ale víš co? Jako když něco chci, to je můj osobní názor, jako když chci rohlík, mám hlad, tak si dojdu do obchodu. A výmluva typu nechce se mi do obchodu, tak prostě nemám rohlík. Víš co, tak na co to pak sepisuju, že jo? A nerad bych zapomněl něco říct do videa a pak z toho bude akorát to, akorát z toho bude nějaký průser. Takže prostě podmínky jsou přesně daný a myslím si, že přečíst pár řádků a vyhrát hru za 600 je asi úplně to nejmenší, co člověk pro to může udělat. To je můj osobní názor. Co chce to prase? Jo, aha, že mám vzít tady toho koně a zapojit ho do toho pluhu. Tak počkej, já otevřu ty dva vrátka. A proč to nejde otevřít? Dobrý, otevřem to tady. Tak. Vezmem koně. A pojď za mnou, pojď. Kam jdeš? Pojď sem. Až ten kůň chce jít tam dopředu, pojď sem za mnou. Kde je ten pluh? Ten se tady někde válel, ne? Počkej, ten pluh byl. No tady není ten pluh, kde je to prasa? Tady je trakář. Počkej, kde je ten pluh? Objednám na rohlíku, když chci rohlík a nechci... Hele, Lukas! OK, objednáš na rohlíku, ale... A musíš si otevřít internet, musíš otevřít rohlík.cz, musíš si to tam naklikat, co chceš, musíš to zaplatit a přivezou ti to. Takže stejně proto musíš něco udělat. Takže to nemáš jako úplně, hele já jsem tady a já chci rohlík a tím to pro mě končí, víš co. Tak když zavoláš do rohlíku, tak stejně musíš zvednout ten telefon, vytočit to číslo, zavoláš tam a... Řekneš jim, já jsem Lukas a chci 4 rohlíky a položíš telefon? Tak takhle to asi nefunguje, ne? Jakože by každý věděl, že kam to má odvíst a tak. Takže prostě každý proces, každá věc má svoje, že jo? To video bych musel tak odklikat a zlídnout. No tak vidíš. No, takže by si zase musel jako něco pro to udělat, že jo? Hele, pokud je někdo línej číst a je to pro něj moc práce a prostě jako je to něco navíc, tak jako víš co, to pak by musel tu hru hrát. Takže vlastně ani nepotřebuje tu hru, že jo? Protože by musel jí hrát. Tak čemu mu pak ta hra je, když by musel číst a musel by hrát? to je logika prostě, jako víš co, sorry, ale to je logika věci. Hele, to prase mi snad ukáže, kde je ten pluh. Počkej. Jo, on je tady ten pluh. Aha. Já jsem učený, že když něco chci, tak si to prostě musím zařídit a musím pro to něco udělat. Tak, jedem. Teďka přijde ta sranda. Teďka musím spluhovat to pole.
Víš co, to můžeme taky udělat tak, že já mu řeknu všechno, pak si tu hru nainstaluju, celou jí odehraju a řeknu, tady máš SnowRunner. Nevím, to je prostě úplně blbost. Se tady řešíme úplný kraviny. Tak, vezmeme to na to pole. Tady to spluhujem, mezi tím než to spluhujem, tak přijde tma. Počkej, start plowing. Tak, a jedem. Hejbej se trošku. Ten tutoriál bude rychlej. To už víme, co tady máme dělat, naštěstí. I když jako u lampa člověk nikdy neví, že jo. Prostě i když hrál tutoriál, tak neznamená, že to lampa zvládne. To už tady taky kolikrát bylo. Počkej, kam ten kůň jde? Já potřeba by zatáčel. Tak, to je něco jiného než Farming Simulator tohle. Tak. Jdem pluhovat. Ale 24%. Paráda. Yes. Tak, otočka. Yes. Ale už budu mít skoro půlku, akorát já koukám, že jsem jel úplně blbě. Že budu mít zase nějakou mezeru tady. 53. Hele, vůbec to těm farmářům jako nezávidím. V té době tenkrát. Protože si vím, že ten kůň jako potřeboval taky nějakou údržbu. Ještě se musel starat o ten stroj. Ještě ty všechno dělali ručně. To znamená, že výsledek téměř žádnej. A strávili na tom hrozně moc času. Ty, já dělám řádky, že bych z toho zvracel. Tak. Jinak to sekání asi mi dělá hard disk, člověče. Muset fakt to SSDčko udělat, protože hard disk furt svítí. Dneska to instalovalo nějakou aktualizaci zase. Šílenou. A počkej, 74%, tak to bychom mohli udělat poslední lineu a mohlo by to být komplet. Tak, takže tady uděláme řádek. Hele, Lempl, prostě, abych se neuživil jako farmář ani boha. Abych umřel hlady v té době. 80%, stejně prostě málo. Tak, otočka, vezmeme tu hranu tady. Prostě Lempl, ty vole, pojď se ty řádky, na to bych z toho... Počkej, proč ten kuň couvá? Proč ten kuň nechce couvat? Zase si blbě najel. Ty vole, to jsou řádky jak stehno. Počkej. 80-90%. Dělej, hejbej se trošku. Bude tmát, jo, než to tady zoram. Tak, 100%, výborně. Máme splněný, teďka to jdem někam zahodit asi. Počkej, tadyhle je více pod F-kem. Jo, finish. Dobrý, a teďka mám jít do postele, jo. OK, ta už vím taky, kde je. Takže to tady jenom proběhnu. Yes, sleep. Hodinku. Jasně. Tady se prospíme. Oj, máme hnedka nějaký sen. Ale tohle to v tutoriálu nebylo. Kdybych tady běžel za tím prasetem, nebo bylo, já mám za to, že jsem tady jezdil na kole. Tyhle, ten počítač to nestíhá načítat. Ale tohle to nebylo v tutoriálu předtím. Co chce to prasa? Nemám peníze. Aha. Počkej. Máme s tím řeč. Co to je, tohle? Že mu můžu dát dárek? Lahev vodky? Počkej, já zkusím tady obchodovat. Ty kráso, tady toho je. Fíha. Vítejte v Farmer's Life. Animal feeding. Ty vole. Ruční opracování. Ty vole, tady toho je. Hnojit to budem ze sudu, jo.
Já, my budeme destilovat. Tak to bude sranda. Můžeme lovit ryby. OK. Hayfork, co to je? Jo, sláma. Budeme lovit. Vařit. Jo, umírat. Safmil. Pila. Ty, my budeme něco dělat i s pilou, jo. Fuj, tak tohle nedám. Tak to je humus, ale. Smalsky agriculture. Obchodovat. Tohle to už známe. A budeme štípat dřevo. Ne, ne, až takhle jako. Ty krása, no, tak to bude zábava. A mám prodat své nářadí? OK. Prodat. Proč mám prodávat svůj vercajk? A mám si koupit alkohol? Cože? A jak můžu od něj koupit alkohol, žádný nemá? Počkej, tak alkohol koupím asi jinde. Tady bude jiný obchodník. Tady? Nejdřív pozdravíme. A teď si koupím chlást. Vodka nebo pivo? A bych koupil pivo. 120. Ty krásu. A teď se vám vrátí domů, jo? OK. Kde je to prase? Kde je prase? A kudy jako mám jít domů? Jo, tady, aha. Jdeme za prase tam. Pojď sem, já ti kopnu, ať běžíš rychlejc. Jo, takže se jako proběhneme, jo. Mohl jsem si vzít kolo třeba, nebylo tam kolo někde? Hej, tak kam běží to prase? Dobrý, tak budeme aspoň vědět už, kde je obchod. Something, chickens, jo, dobře, OK. Ale tady je tank. Co se dělá tank? Tak oni neznali stroje na obdělávání pole a je tady tank? Aha, tak jo. OK. Jako nechci nic říkat, ale ta mapa je docela velká. Když si vezmu, jaký kus jsme odběhli, aha. To znamená tady po té cestě a doprava, tak tam máme obchod. Výborně. Tady máme rybník. Taky dobrý vědět. A proč to prase, jako koukej to zavřít. Tady neuteče třeba to. Slepice. Tak, pojď. Co mi chceš říct? Ale říkám, že tady je slepice. O, dobrý, OK. Drink water from well. Jdem se napít z toho. OK. Já si myslím, že se napiju té vodky. Tak, jsem napitej. Mám se najíst ze svého skladiště. OK, tak si dáme ten, tak si dáme sandwich. Konzum. O, možná kdybych sněl ten chleba, tak bych udělal líp. A mám se jít prospat. OK. Hele, tak zatím to dávám, jo. Je tady trošku jiný tutoriál, než byl v tom demu. A, cutscéna. Jo, teďka bude hořet. Tak to už taky vím jak. Má kyblíkem. Počkej, tady si pozbírám tohle. Vezmu si tohle.
Bych na to viděl. A jako to rozostřený vidění je teda jako hustý. Tak, tohle z toho otevřeme. Tady hoří slepice. Hej, oni hoří všechny ty slepice. Tak, tady nikdo není. Dobrý, to máme. Rychle vedle. Proč mi to zhaslo? Nic nevidím. Počkej, musím oběhnout. Tady otevřu tohle. Tohle. Tohle to otevřu. Tohle otevřu. A tohle to... Ne, tady už nikdo není. Aha. Počkej, tady taky nic není. Ne. Put out the fire. Aha. Počkej, otevřít. Otevřít! A to je myslím tohle ten kyblík? Ne, já potřebuji nějaký jiný kyblík. Tady je kyblík. Ne? Čím to mám hlasit? V tutoriálu jsem měl kyblík někde, od někuď. Počkej. To byl někde kyblík. Jak to, že nemám kyblík? Kde je kyblík? Moment, Zetko. Žebřík. To ta stodola lehne popelem do té doby, než... Počkej, tady je nějaký kyblík. Ne, to není kyblík. Tady taky není kyblík. Já nemám kyblík. Počkej, tady je kyblík. Ne. Já nemám kyblík. Počkej, prase mi ukáže, kde mám kyblík. Nebo tohle z toho? Já nechci pít tu vodu, ale... Co to je za blbost? No, tak to jsem se napil. Prase, kde mám kyblík? Jo, tady je kyblík, aha. Dobrý, tak už jsem našel kyblík. Mám kyblík. Tak, uhasíme. Teď nevím, kam jsem dal tu lampu. To jsem nějak uhasil? Ne, to se uklidilo. Počkej. Hopla! Ne, to nejde uhasit, jak to, že to nejde uhasit? Teď jsem to tam hodil na tu střechu. Dej to sem. Tak, jdeme, znova. Počkej, já to uhasím nejdřív tady dole. Tak, pojď. A už mi hoří jenom ta střecha. Jo, už mi hoří jenom ta střecha. Tak pojď, to je doba, než to nabere. Dávej to sem. Ale teď to tam zkusím vylejt, jo, na tu střechu. Hop. Tak, dobrý, ještě potřebuji tu druhou. Vylej, dávej to tam. Jo, tak. Počkej, takže tady, hop. Ne. Lempl, vedle. Dávej, znova. Vody tam je dost. Teď to musí klapnout. Hop. Tak. Paráda. Teď bych si vzal tu svítilnu. Aha, tak to asi nebylo součástí tutoriálu. Dobře. Tohle nepotřebuju. Potřebuji kladivo. A... Teď potřebuji tu střešní krytinu. Já to vezmu od zhora. Naberu si střešní krytinu. 30 kusů. A mám takový pocit, že budu přetížený. Ne, nebudu přetížený, tak dobrý. A vezmu si ten žebřík. Počkej, Ečkem? Ne, Fkem. Fkem vemu žebřík. Hodím ho sem. Počkej, aby mi to tady nepřekáželo, ale. Tak. No, dal jsem ho trošku na křivo. Nevadí, snad nespadnu. Tak. Pojď. Tak, upravíme střechu. Snad jsem jich vzal dost. Aha, ještě tady. Jo,
co druhá strana. Dobrý. Hej, ne! Lampu spadnu, dobře. Nic se nestalo. Tak, máme prkna. Upravíme tohle. Proč mi to píše, že mám zmáčknout Z-ko? Teď tak to už vím, ne? Nebo počítá ta hra s tím, že to bude hrát lampo. Tak mi to radši pro jistotu ještě připomnělo. Tak, máme. Tady, ne, to tam jste upravený. Počkej, tady. Já nemám prkna. OK. Naberem prkna. Ty vole, tady je 165 prken, ale to nepoberu. Teď mám tak 70. No, a jsem stejně přetížený. Nevadí. Sice půl pomalejc, ale donesu to i tak. Tyhle, ten bordel tady úplně neskutečně, já se těším, až to uklidím. To mi tady úplně vytáčí. Tak. Pojď. Dej to tam. Tady těch prken chybí, ne? Ale nebylo náhodou v tom demu, že musím opravit ještě vršek té střechy. Já mám za to, že jo. Ale je to splněný. Takže v pohodě. Tady si uděláme latrinu. My jsme se měli kde vykadit. Tak. Sice to bude smrdět. Nevadí. Ale máme skoro hotový tutoriál, tak na to, že jsem hrál to demo, tak si myslím, že docela v pohodě. Problém přijde, až přeskočím ten tutoriál a začnu hrát. Tak to bude ten, to bude první kámen úrazu. Tak, máme. Teďka tady, střecha. Co chceš? Je to hotový nebo ne? A? Hotovo. Super. Otevřít ječko pro žurnál? No, tak to jsem zdravý, jak já tohle to přeložím, jako. Tam něco píše o zimě, o přípravě na zimu. A že se mám zbavit alkoholismu, no, tak to bude docela sranda. A teď jsem se objevil, kde jsem se to objevil, někde za farmou, jo. Dobrý, oběhnem farmu. Zavřem všechny ty dvířka, aby nám neutekly slepice, kůň a tak dále. Je ono to zavřený všechno? Kde mu to bylo otevřený? Jo, dobrý. Jo, tak ono je to zavřený. Tak to je cajk. To je cajk. Dobrý, tak to otevřem a hned to zase za sebou zavřem. Dobrý. Máme. Co chce po mně to prase teďka? Já vůbec nevím, co tady mám dělat, jako. No, a prase nikde. Hlad nemám, žízeň nemám, tam je prase. Počkej, to prase mi chce určitě něco ukázat. No, prase není hladové. Potřebuju drink. Máš blbý teďka. Drink a koně, jo. To píše, že potřebuje. Počkej, tady nějaká, nějaký gather. Co to udělá? Aha! Ono se to uklidilo. Výborně. Super. Počkej, tady to nemůžu uklidit, ne. Tohle můžu uklidit. Já bych to tady pozbíral. Yes. Ty, už to tady začíná trošku vypadat. Tady jsou prkna. Počkej, open. Aha, že tady je střecha. Tady máme nějaký věci, OK.
Počkej, tak pozbíráme věci. Tady to třeba uklidit nejde vůbec. Já bych první uklidil. 100% budu všechny ty věci potřebovat. Všechny ty, co se tady válej, tak z toho určitě budeme něco dělat. Tak, uklidit. Neotravuj, že se potřebuješ nachlastat, když tě mám odnaučit chlastu. Hele, a teď ale kam to mám dát ty věci? Teď mám plný inventář a nevím, co s tím. Ono by to teoreticky mělo jít z toho inventáře vyndat. Počkej, tak já to dám třeba sem. Vyhodit. Jo? Jo? Super. Počkej, equipment tady. Potvrdit. Yes. Yes. Tak tohle by šlo. Znamená, že já to tady pozbírám. Dám si to všechno na jedno místo. Počkej. Už to nejde. Jo, dobrý. Já si ty věci všechny dám na jedno místo. Co ten shooter? S tím nic neudělám. Počkej, co to je tady? Dobrý, to nic. Tady taky nic, tady jsou stromy. Tady žádný bordel není. Tady je strašák. A tady taky nějaký bordel. Dobrý, máme. Tady taky. A nevím, co chce, on chce chlast a koně. A teď je přetížený. OK, odnesem to zpátky. Tam na tu hromadu. Ať to mám všechno při jednom. Tak, takhle, utvrdit. Počkej, takhle, tady to dám. Dobrý. Mám, oj. Hej, on do toho kopnul. Počkej, lift. Tak, dobrý. Nějaký bordel. Mám. Co tohle? Taky bordel. Yes. Tady je taky bordel. Ale čistota je půl zdraví a půl máme hotovo. Tak, tady je taky bordel. Ta hra je strašně blbě optimalizovaná, ať dám jakýkoliv detaily, grafický nebo cokoliv, tak prostě to neběží plynule. Ty, já jsem přetížený jak hovado. Tak si to odnesem zase zpátky. Nebo tady si to můžu dát, ne, tady to nebudu dávat. Taková hromada bordelu. Takže to všechno na jednom místě, aspoň až budu něco hledat nebo potřebovat. Tak budu vědět, kam jsem to dal. Tabulátor, plesk, potvrdit. Tak, cajk. Tady jsou prkna, na ty kašlu. Tohle uklidíme, už tady to moc nezbývá. Tak, máme. Moje nejčistší farma v okolí. Tak. Chyba tady toho je, toho bordelu, ale. Lempl uklizečem dneska. A už jsem přetížený. Takže dokud se pohybuju nějakou normální rychlostí, tak si to odnesu. Yes. Jo, koukám, že to jídlo a to pití mi docela ubejvá, včetně energie.
Neotravuj furt, že chceš chlastat, až to tady uklidíš, tak pak si dáš. Nejdřív práce, potom zábava. Žádný chlast. Tohle bereme taky. Tak. Tady válet nebude. Čekaj, co ty sudy? Ty bereme taky. Tak. Tohle bereme taky. Máme. Výborně, už jsem před... Hele, už tady toho moc nezbývá. Už je tady jenom pár věcí. No, já bych tebou tak zdrhám. Pojď do polívky. Jo, a tady toho je těch věcí, ale... To jsem jako úplně nevychytal. Tak, trec. Což, co se stane, když to hodím takhle na to? Jak se to rozsype? Tak to vezmu takhle celý. A to je v pohodě. To je dobrý, to může být takhle na hromadě. Tak pojď. Neprůč furt. Pak si dáš. Máš tady všude bordel. Bordel a chlást, to by ti šlo. Ale že by si jako po sobě uklízel, to ne. Tak pojď. Vyhodíme. Puc. Hej. Lempl zase z bordelu dělá ještě větší bordel. Ale tady se válí taky nějaký sudy. Takže to taky uklidit. Dobrý. Co tady začíná trošku vypadat. Co to začíná mít radost. Tohle si to tady můžu nechat, upsený o ten strom, to mi tady úplně nevadí. Jo, ještě máme tady pár věcí. Tak, nějaký kolo. Je taky. Dobrý. Ještě tady nějaká hromada. Já už jsem zase přetížený, jo. Ty vej, ten chlap nic neunese. Ale viděli jste někdo koně? Ten kuň vzal čáru, nebo co? Vůbec neříkej. Tak. Dobrý. Jo, tady proběhnu z toho. Tady ten kuň fakt není. A tady mám jenom to prasa. A kuň nikde. Uklidíme. Tak. To je nějaký vlak. Dej pokoj. Tak. Yes. Tady to je prázdný. Tady jsou prkna, ty tady můžu nechat. Mě tady zatím úplně nepřekážej. Ale já nevidím toho koně. Čekaj, já se pám tady vedle do stodoly. Ty krása, tady nic není. Ale tohle je bordel, nebo není to bordel? To není bordel. Mě by zajímalo, kde je ten kůň. Jo, tady budu něco taky tvořit, jo. No, to bude hustý. To je pěkný, no, takže mě zdrhnul kůň někam. Co tohle, to je textura nebo bordel? To je textura. Tady je voda asi. Dobrý. Tak farmu jsme oběhli. To cca jako plus minus víme. Já se tady ještě vyprázdním. Tak. Hele, mapu můžu otevřít M-kem. Ty krásu. Ty krásu. A tady je ten obchod.
Tady nevím, co je. Tady nějaká farma. Tady je pila. A tady nějaká anifarma. Aha, tam bude bydle nějaká buchta. OK, a co tady mám jako dělat dál? Počkej, hele, špalek. No, špalek nic nedělá. Začíná mít žízeň a hlad. OK. To je nějaký klacek. Tyhle, co tady mám dělat? Za prvý nemám koně, za druhý nemám žádný vercajk. Začíná mít žízeň, hlad. Co je tohle? Co to je? Že mi to přidalo něco do toho? Opravit traktor? Počkej, jak opravit traktor? Počkej, nejdřív musíš opravit, jo. Jak to mám jako opravit? Když dám escape, tak nic. Když dám tabulátor, tak v podstatě taky nic. Ale mám žízeň, tak se dojdu napít ze studny. Počkej, jak mám upravit jako traktor? Cože? Tak, napitej jsem. Nejradši bych sežral to prase. Počkej, co to prase, to mi jako... Stop leading. A co s tím traktorem? Tak to mi ostřihni. Čekaj, nepomůžou mi ty věci? Open. Já mám 5 kusů něčeho. Čekaj, doběhnu k tomu traktoru. Tak to mám opravit jako? Ono to nejde dát do toho equipmentu? Nazdar výpis! Už nevím, co mám dělat, už jsem v koncích, uklidil jsem si kolem farmy. A mám strašnou chuť prej chlastat. A vůbec nevím, co tady mám teďka dělat. Mám tady nějaký traktor na opravu, který bych jako nejradši opravil. Ale nevím jak. Pač mi to tady jako vůbec... Vůbec jako nepíše nic. Konkrétního. Já nevím, co tady mám dělat. Já tady nemám žádný vercajk nic. Hele, on furt otravuje, že chce vodku. Já mu dám vodku. On mě třeba pak navede někam. Počkej, co tady máme? Tady prý budeme vařit. Tady nic není. Počkej, dáme zetko. Jo, tady má nějakou... Tady má tu vodku, co otravoval, a tady honce nějaká truhla, a ta je prázdná. No, takže já vychlastám tu vodku, on přestane prudit. Jaj, a už je požralej. Prodi si obchodníky a stavení a nechlastej. Aha, no pozdě. Nechlastej, no, pozdě. Prodi si obchodníky. Má rád vlky a je hladový, jo. No. Dobrý. A je tady někde kolo nebo něco? Čekej, dáme lampa. Žebřík. Čekej, tady nějaká truhla. Moment. Já si tady projdu ještě ty věci. Čekej, tady něco je. Open, to je prázdný. Dáme slepice. Je! Yeah! Ty vole, puška. Náboje.
Dávej to sem. Tak. Vlky na prdeli, no. Zase jediný, co mi nějaký napadlo. Co když trefím to kůře? Nebo tu slepici? A hele, hele, počkej, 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 počkej. A má to za sebou, holka. Tak, berem. Počkej, začíná být večer. Že by potřeboval něco sníst? Tak si dej jabko, tyjo. A nepruď. Tak. Dej si chleba. A teď nevím, co s tou slepicí. Já si dám do ruky. Počkej. Jen si to uklidím. Ne, nechci ani dropnout, ani discard. Já si chci dát do ruky. Aha. Tak to nevím, co s tou slepicí. Tady, že by něco bylo. Použít. Slepici. A dostanu z toho nějaký kůře. OK. Dobře. Neotravuj, výpis říkal, že nemáš chvastat. Oh my god, Lemple, ty jsi to doslova posral. Aha. Výpis pozdě. Počkej, ta slepice musí tu vařit. Hele, použít. Aha, tak sem nedám slepici. Počkej, 4 kusy. Co jsem to udělal? Počkej. Aha. Tak tady mám teďka nějaký pytel. Potřebuju vodu. A firewood tady mám. Ne, nemám. Ze slepic máš vajíček. Tak Lampel bude bez vajíček. A teď tady nebyla poslední slepice, ne? No. Tak mám jednu slepici, no. Minus. A je tma jak v zadnici, takže se jdu prospat. Počkej, v kolik budem stávat? Ve 4 ráno? Kolik stávají farmáři? Ve 3:30, to tam chodí zrovna spát po streamu. Ježkej, určitě se nedá dívat. Vypis tak kráči, ty vole. Ale už se zase chvastat. Ale už všechno vychvastal, takže má smůlu. Teď to se nedá koukat. A co jste čekali? Že jste to koupili Lemplovi. Počkej, pikel. Takže ještě furt je tma. Počkej, sleep. Tak ještě o hodinu. Zde tma jak v ranci. A už je to lepší. Počkej, dobře, tak vajíčka. Vajíčka, ty by měly být tady. No, vidíš, že mám další slepici. Výpis. Zas tak hrozný to nebude. Zas úplně tak pod jsem to neposral. To ještě dám. Ty jsi psal si, že mám projít farmy, jo? A mám tady prosím tě někde nějaký kolo? Nebo něco, na čem bych jako cestoval? Neříkej, že to budu chodit pěšky. Nějaký trakař, tyjo, nebo já nevím. Nemám sekirku, nemám nic, absolutně nic nemám. Dobře, ale nesmí mi utíct ta slepice. Já ji tady nebudu nahánět. Tak, dobrý. Jak říkáš projít farmy, jo? OK, projdeme farmy a obchod. Dojdeme do obchodu. Ten byl tady vpravo dolů. To už vím.
Neříkej mi, že jste čekali od Lempa něco jiného. Ach jo. Hele, tady je nějaký rozbouraný barák. To bude první věc, kterou zkontroluju. Proč mě furt otravuje, že chce chlastat? Je, hele. No, vodka, to je asi úplně to poslední, co potřebuje. Mlíko, kýbl a dřevo. A už je předížený. Jaj, já jsem neměl brát ty vajíčka. OK, tak. Teď nevím, jestli sám vrátit. A nebo jestli to tady mám ještě prohlídnout. Počkej. Tady už nic není. Do toho baráku se asi nedá vlíct, předpokládám. Ne. Jako nic, zkusíme zetko. Ne, dobrý, tak já doběhnu zpátky. Odezdám tam ty věci. Dám si je hned do truhly. Třeba bych to kolo. Lempl to mu dal za uši. Stává se. Hele, co se může stát? Maximálně se mi Lukas vysměje a zahraju si to znova. Hlavně musím za sebou zavírat. Nebo mi uzdrhnou ty slepice, stačí, že už se takhle jsem jednu zastřelil. Tak. Co jsem tak pochopil, tak bych si ty věci měl asi dávat do té truhly. Znamená tady. Takže si sem dám kýbl. Dám si sem mlíko. Vodku. Takhle. Dřevo. A vajíčka. A myslím si, že nepotřebuji ani tohle, tu střechu. A nepotřebuji ani tohleto. Ten bordel. Ale nic nepíšete. Takže dobrý. Sežeru ten jeden sandwich a sežeru jedno to jabko. Tak, napiju se ze studny. Napiju se ze studny. Počkej, tady byla nějaká interakce s těma hodinama. Dobrý. 33 stupňů, to je docela vedro. Počkej, napiju se ze studny a půjdeme do toho obchodu teda. Dobrý, mám. Tak, teďka můžeme jít teda do dalšího baráku. Takhle, zavřít. Tak já to tady vezmu napřímo, ať to neprodlužujem. Jinak moderátor, předpokládám, že hlídáš čas. Ale asi to protáhnem, ten Farmer's Life. Asi teď to teď začíná být zajímavý. Počkej, zmáčknu Z-ko, jestli u toho tanku nemám nějakou aktivitu. Mně se mi líbil ten tank, jako, hele, open. I cannot open without crowbar. To znamená, že budu něco potřebovat na to, abych otevřel ten tank. Dobře. OK. Tak, budeme pokračovat do toho obchodu. Tady ten barák, ten jsme prozkoumali. Tak, počkej. OK. Tady nic není. Jako napadlo mě, že jsem tam mohl prodat v tom obchodě ty součástky, ale to asi není úplně nejlepší nápad. Ale tadyhle je taky tank. Takže první, co budu potřebovat, je ten crowbar, abych se do toho dostal, protože tam budou určitě nějaký zajímavé věci. Tady je další barák.
Ten taky prozkoumáme. Hele, bordel. Ten berem. To se hodí. Dobrý. To je celý, jo. OK. Tak. New fast travel point. Dobře, tomu rozumím. Tady baba mi může něco prodat. Ty kráso. Máme i greet, to je jasný. Je, ona mi něco dala. Dárek. Dali jsme jedno kafe. Fight me, tak to asi nebude úplně dobrý. A obchodovat. Podíváme se, co tady máme. Nějaký brambory. Ale nemám vůbec žádný prachy. OK. Dobře. Takže se rozloučíme. Budem slušný. Protože se obávám, že by mi to mohlo... To ti dala na úkol. Aha. OK. Tak já si to tady asi jako projdu. A pak se... Pak zjistím, co mi to kde dalo. Tady se nedá jít dovnitř. Ne. Počkej. A tady je obchod taky. Tady už jsme byli. A... Čerstvý... Ty vole, teď jsem mimo vodný z ty vajíčka. OK. Fight me, ne? Tady si můžu koupit nějakou pást. Prázdnou lahev. Mlíko mám taky, to je v pohodě. Dobrý. Tak, co tenhle? Ten mi dá taky nějaký úkol. O... Můžu mu dát lahev vodky? Jako dárek, proč bych to dělal? Jo, on tady má vercajk. Počkej, pojď sem. Let's trade. Ty kráso, ale to jsou dobrý pálky, jako. Takže tady si budu muset koupit vybavení. Dobře. Ty vole, co to je? Na, tady máš. Ne! Ne! Co je? Aj! Ty vole, lidně se řeže jako koně. Ne! Zapomeň! Ne! Ty vole, ty mě netoč, ty! Tak. No, tak jsem dostal na držku. Dobrý, no, tak jo. Já se s ním dát řeč nebo něco? Ne, a čumí, kde byl? Tak, počkej, tak tenhle tento mi nedá nic moc zajímavého. Od něj dostanu akorát na držku, tam je kůň. Tam s tou jsem mluvil. Teďka dám řeč tady s tím. Tak, ten mi dá taky úkol. A dárek mu dávat nebudu. A ten prodává maso. Dobře. OK. A mi dá taky úkol. Já jsem zvědavý, co budu dělat s těma úkolama. Tyba, ten je nějaký nasranej, ale... Jestli to chápu dobře. Tomu bych asi měl dát tu váhu vodky. On tady má zvířata. OK.
Počkej, podíváme se, co s tím obchoduje. Že talk, trade. Ty vole. Koně, slepici, no, slepici 30, vole, to jsem zlikvidoval. A má tady nějaký pytle. Dobře, ok. Co tenhle? Ten mi dá taky úkol. Je, on kupuje scrap. Second light of scrap. Alebo ne kupuje, ale dá mi úkol se scrapem. Jo. Ale zatím bych asi nic neprodával, protože nevím, co budu potřebovat. Dobře, tak tohle to máme to, to jsme prošli. Tamhle taky tank. Na ten nemám vybavení. A tamhle nějaký barák. Jak mě obral? Jako ten frajer, co mi dal na držku, tak mě obral? Jak ho zbiju teďka? Já to chci zpátky. Ty vola. No dobrý, no tak jo. Tak, tady je hned nějaký bordel. Není bordel. Potřebuji nářadí, to jsem pochopil. Tady je taky tank. Ale já se tady seznámím se všema možnostma a pak začnu přemýšlet nad tím. Co je zítra? Jo, že každý den se s tím můžu jenom jednou prát, jo. OK. Tak, tady se berem teda ten... Tady se berem ten scrap, jestli tomu dobře rozumím, jestli jsem to pochopil. Hele. Ty krásu, hele, truhla. Takže to berem. Už jsem přetížený, jo. To mě jako v celku moc nezajímá, já jsem přetížený. Tak, tady je chvást. No a počkej, tak teď do těch úkolů. Moment. Ty vole, tohle z toho nevím, jak dám teda. Tady je to všechno psaný jako růčo, že jo? Žádný obrázky, nic. Čerství vajíčka. Second life scrap. Hele, já se tady podívám ještě tady dozadu. Je, to jsem měl asi zastřelit. No, pozdě. Ale jestli to dobře chápu a rozumím tomu, tak když tady pozbírám ty věci, jakože už jsem fakt jako úplně mega přetížený, a dojdu k těm zadavatelům těch úkolů, tak bych měl být schopný mu to prodat. Dostanu prachy a koupím si nějaký vercajk. By asi šlo jako. OK, tak počkej, já tam dojdu. A prodám ty věci, co jsem teďka našel. A scrap chtěl tenhle ten? Jo, tenhle ten. A potřebuji koupit ten vercajk. Takže talk. Let's trade. A prodám mu ten scrap. Ne. Jo. No, ale tohle to bych neprodával. Jako tohle se mi nechce prodávat. Protože nevím, k čemu je to dobrý. A už nejsem přetížený ani. Počkej, talk, trade. A tady to nepotřebuju, ty věci. Já teda potřebuju tady k tomu. A... potřebuji sekírku.
Já v podstatě potřebuji všechno z toho, co on tady má. Krom toho kýblu, že jo, ten mám. Počkej, kolik mám peněz? 225, jo. Takže já si koupím sekírku od něj. Pak by bylo dobrý ten prut na ryby, ale ten je drahej. A kladivo. A mám takový pocit, že se stmívá. Proč mám takový pocit? Že se asi stmívá. No a teď bych měl být schopnej udělat rychlý cestování. Yes. Tak tohle mi ulehčí hrozně moc práce. No a už mám hlad. Ty krásu, tak to mám ale problém. Protože mám hlad. Počkej. Tu mrkev asi nemá míst. Počkej, já se vrátím zpátky. Nejdřív se najím a pak se dojdu napít. Počkej. Mám takový pocit, že umírám. Už mám takový pocit. Vezmu si chleba. Ten s ním. Dojdu se napít. A jako ten den je tady teda hodně rychlej. Tak, napiju se. A můžu jít spát. Hle, asi jsem možná pochopil základ hry. Tak a budeme stávat ve 4. Ty vole, to je masakr ta hra. Okay. Ty vole, to je špatný čas asi. No a teď co s tímhle tím, že jo? Tam ta baba chtěla čerstvý vajíčka. Počkej, já si vezmu tu lampu. Já si vezmu tu lampu. Napise, děkuju, výpes, děkuju. Takže já si vezmu ty vajíčka. Protože ty prodám. Tady to budu potřebovat. Si myslím teda. Kladivo tady nechám. Počkej, ne, vajíčka zpátky. Kladivo tady nechám. Nechám tady sekírku. Nechám tady s tím líkem. Tohle to je jídlo pro koně. Takže to tady taky nechám. Tohle je nějaký taky jídlo, tak to tady taky nechám. Pivo v podstatě můžu prodat. Tohle vůbec nevím, co je, ale nechám to tady. Mrkev, tyjo, to si myslím, že se hodí. A dojdu pro vajíčka ke slepicím. Hele, ono se mi to začalo kousat z ničeho nic. Ale úplně brutálně. Počkej, já se podívám do správce úloh, co se tam děje. Moment. Tohle je docela prapodivný. Tve, neříkej mi, že zas Windows si začali instalovat nějakou aktualizaci nebo něco. Mě z toho šlehne. Tak, vajíčka. Hele, jsou tady zase další. Super. Takže vajíčka mám. Energii mám, všechno mám. Ještě bych tady nabral ten scrap. Dobře, bych nabral toho scrapu úplně asi co nejvíc. Ale obávám se, že nebudu moc rychle cestovat, když budu plnej. Jo, to říkám, no. Takže tady vyhodím... Kolik? 6? Ne? Počkej.
Open. Kolik jich můžu vzít? 3. Jeden. Abych nebyl přetížený. Tak, teď se vrátím k obchodu. Jasně. Prodám mu ten scrap a nakoupím si další varcajk. Tak, trade. Všechno mu to tady nechám. Mám 120. A v obchodu prodám ty vajíčka. Trade. Yes, to mi dalo 10. Tady mám láhev s vodou. Teď nic nepotřebuju. A od něj si koupím... Hele, sekirku mám, kladivo mám. Teď bych potřeboval něco... Teď bych potřeboval tohle. Abych mohl něco zasadit. A... Tohle vůbec nevím, co je, to zatím asi nepotřebuju. A stejně nemám prachy. OK. Tak ten kšeft je s masem. Ale mohl bych koupit slepici. Mohl bych koupit slepici a dát jí... Ale to bych mohl. Proč ji nemůžu koupit? Proč nemůžu koupit slepici? Že není pro mě ta slepice, cože? Počkej, můžu mu dát pivo? Ne, on chce flašku s vodkou. Jako mi chcete říct, že si tady budu kupovat ještě jako jejich pozornost? Tady na toho zvysoka kašlu. Ten mě zase obere. A co ona po mně chce? Něco uvařit, jo. Chleba. Show map. Hej, já budu vařit chleba? Jak to mám asi jako udělat? Nic dobrý, máme nějaký čas ještě. Ne! Proč? Já ho nechci. Aj. To ti nechá bejt, ne? Co na mě vykašla? Aj, to jsem nevychytal. Tyve... To není dobrý, ale tohleto. Tady s ním, jako to vůbec není nic dobrýho. Já budu muset kolem něj chodit hodně obloukem. Ne. Hezky! Já ho sundal. Perfektní. Má vodku? Ty vole, on má vodku. Počkej, tak to hnedka dám tam tomu... Tam tomu frajerovi. Hezky. Já ho obral. Perfektní. Počkej, tak tady tomu dám vodku. S tím jsem mu zlepšil náladu a chci od něj koupit tu slepici. Aj, ty vám musím ještě zlepšit náladu. Dobrý no, tak jo. Tak tady ten už mě dneska nezajímá, ten je v pohodě. Doběhnu tady k tomu dalšímu baráku. On třeba najdu nějaký další scrap nebo něco, abych měl jako na prodání.
Počkej, kde to bylo? Já už tam budu. No je to ale tady za plotem. Počkej, tak to musím z druhé strany. Yes. Ale farář. Já mu můžu dát pivo? Tak mu dáme pivo. Donate? Nechci. A ten tmas? Co to je? Tak to vůbec nevím, co to bylo. Tady se nedá nic ukrást. On tady nic nemá, on chce jenom prachy. Přece mu nebudu sypat prachy, když sám mám málo. Pardon. Je, ono se to dá otevřít. Ty kráso. Můžu to sebrat? Ne. Není žádná interakce. Ale vůbec. Je! Yeah. Co pak to tady máme? Já, ono je to prázdný. Čekaj, tady... Ale můžu se tady vyspat. Ale já bych se měl hlavně napít. A nemám žádný jídlo, jo. No, tak to je pěkný. Ale mohl bych si koupit něco na trhu. Ty vole, co to tady je? Počkej, to musíme prozkoumat. Je, hele, počkej. Yes. Pěkně. Náboje. To se hodí. Flaška. S pivem, dobrý. A tohle je co? Sůl, jo. To bude potřeba ten chleba určitě. Počkej, jinak tady nic není už. Ne? Dobrý. Lempl nechce donáty. Jak nechci donáty? Co se děje? Něco mi uteklo, Lukas, jako moderátor. Tak donáty, ty jsou vždycky vídaný, víš jak. Korny, zdar jak svině. Teď nevím vůbec, co jste si tady na mě připravili, jaký donáty. Jakože bych si dal koblihu nějakou. Počkej, já se potřebuju... Jak to, že se mi neotevřel ten, jako fast travel? Co říkal, že donate nechceš? Kdo to říkal? Donáty jsou vždycky vítaný. Tyva, jak to, že se mi neotevřel ten fast travel? Na kostel. Počkej, co to je, tyva? Jsi říkal, ty jsi to říkal farářovi, jo, že nechci jemu sypat donáty, že sám teďka nemám. Pač nemám co prodat, nemám vybavený nářadí a tak a vůbec nevím teďka, proč bych mu měl dávat prachy, když mi ještě nic nedal, ale asi možná kvůli tomu rychlému cestování. A teďka jsme nekoupili vůbec nic. Počkej, my jsme ho vykradli. Máme to pivo. Koupili jsme tohle. Máme sůl. A... Tyva, bych potřeba vybrat... A potřeba bych se podívat ještě sem. Tady je pila. A tady je taky nějaký barák. Ty a já jsem docela blbej, protože jsem měl jít za tím kostelem. A ještě do toho jednoho baráku. Já bych potřeba vědět, kolik je hodin. Jsou tady někde hodiny? Počkej, mám, jsem nechala vlíst? Ty krásu, jak mám udělat ten chleba? Opravit traktor.
Aha. Ještě 5 skrepů. Fox fur, já nevím vůbec, co je fur. Počkej, help. Aha, tak to bude něco s tím zvířetem. Dobrý, tak na to se podíváme potom, ale... Tyva, nemám skoro žádný jídlo. Počkej, já tady doběhnu pro nějaký ten scrap, ještě prodám scrap. 16.45, no jo no, to trošku přešvih. Počkej, já to tady vyberu ještě. A co máme vůbec jako další hru? SnowRunner? Ale splnil jsem quest, jo. První. Že já tady pozbírám ty věci. Odnesu to do toho obchodu. Prodám to. A vrátím se zpátky k sobě na farmu. Ale počkej, tady nějaký cash. Je. Yeah. Dobrý, tak v tom případě mám vyřešené jídlo. Konzum. Dobrý. Aspoň něco. Ještě se beru tady bordel. Prodám ho. Tak, už jsem přetížený. Koupím si tam nějaký jídlo. Koupím si jídlo, najím se, vrátím se zpátky na farmu. A začnu řešit asi nějaký to pole nebo něco. Ale dáme SnowRunner, no. Půjdeme na Snow. Tak, kam to tady prodám? Dáme tomu Joudovi. Tady. Může ten scrap asi úplně nepotřebuju. Toho mám dost. Dobrý. Má teď SnowRunner cenu hrát. Proč by neměl cenu hrát ten hard mod? Já si myslím, že to asi má cenu. Po tom, co jsem tam vykotěnej. Ale tohle to mám, pilu nemám. Pilu a kosu. Já potřebuji tu pilu. Tu pilu určitě vezmu. A koupím ještě nějaký jídlo. Chleba. 3 chleby. Můžou být. A potřeboval bych to, co bych ještě potřeboval. Tyhle tady od toho, tady od ní asi už nic nepotřebuju. Počkej. Já s ním ten chleba. Napiju se té vody. A dochází mi stejně energie. Tak já doběhnu ještě do toho lesa. Ještě máme chvilku čas. Jak je nás tu málo? Jako tady na to, na streamu. Hele, ve chvíli, Lukas. Ve chvíli, kdy upravím popisek, jakoby s názvem hry, tak uvidí, že přijdou lidi. To jsem si víc než jistý. Z toho bych vůbec neměl strach, jako. Prostě Farmer's Life nikdo nepůjde, že jo. Tak, hele, tady je hlavně hromada bordelů. Což vidím docela rád, protože tady aspoň nazbírám prachy. Tak. Jsem zase přetížený, jo. Nic, tak se vrátím zpátky. Uvidíš, to přijdou lidi, jak zapnu SnowRunner, tak hned budem úplně někde jinde. Víš jak, tak na Farmer's Life kdo by přišel. Pff. Nikomu nic neříká asi, ale je to docela prča jako. Na to, že jsem na začátku a že se teprve jako seznamu se všema těma možnostma. Tak za mě super. Počkej, dáme to jdu prodat a už se schyluje k večeru, dochází mi energie. Takže se budu muset hnedka vrátit. Ještě koupíme asi možná prut na ryby. Jestli mi zbydou prachy. Tak tady tomu nadělím. Tak. Doběhneme tady vedle. Tak, koupíme, co koupíme. Ne, tak prut nemám. On to chce 300 za to. Hele, crowbar.
tím otevřu ty tanky. Takže ten potřebuju. A už tady nic víc nekoupím. OK. Vrátíme se teda do baráku. A nebo zkusíme otevřít nějaký tank? Kde byl nějaký tank? Nejbližší. Počkej, tady byl někde tank? Tam je nahoře. Ne, to je kostel. Jo, tady byl tank. Tady byl tank. Zkusíme otevřít ten tank. Vydal to crowbar, ale crowbar mám. Takhle. Super. Hele, mlíko. Exhaust pipe. To se mi hodí na ten traktor. A vodka. Takže vodku rovnou nadělím tam tomu borcovi, co má tu blbou náladu, aby mi prodal ty slepice, abych měl víc vajíček. Takže tomuhle z tomu dám vodku. Druhou vodku. A zkusím od něj koupit tu slepici. Yes. Hele, mám slepici. Super. Takže se vracím zpátky na farmu. A hnedka tam vyhodím tu slepici. Čekaj, kde to jsem? Tyba, tady je zas tma jak v prčicích. Mám to jen tak tak, no, se jít vyspat. A budu muset si vzít tu lampu. Protože tady vůbec nic nevidím. Hele, OK. Takže dáme spát. Vyspíme se a jdeme na ten SnowRunner. Takže já si dám chvilinku, chodím stream na 5 minut zhruba cca. Ať se mi ta hra uloží jako zvlášť video a dojdu si na záchod a tak dále, to nebudeme asi vůbec řešit. Tak save, mind menu a jdeme na ten SnowRunner. A já ještě než odsaď odejdu, tak to založím nejdřív. Hele, takže to vypnu, jdu to založit a pak si tady udělám všechny různé věci, takže se můžete připojit všichni výpisy a všechno a přehodím název streamu a připojím se zhruba za 5 minut zpátky. Jo? Takže já moc krát děkuju, že koukáte a zatím zdůř u SnowRunneru.